Takže ty, Františku, nevíš, co je, že znamená, když je sklad hospodárny? No, to je otázka. Takže já osobně si myslím, že když vidíš, že se svítí v pokojičku, tak zhasneš prostě a budeš šetřit, kde se dá, třeba jako, kdy nebudeš plácat vodou a elektrikou zbytečně. A když třeba uvidíš kamaráda, že si koupil nějakou superovou hru, tak si to odpustíš a ušetříš peníze. Nebudeš prostě kupovat kraviny. Investovat musíš dobře ušetřené peníze, dobře investovat. A tím opravdu budeš hospodařit. A zkus třeba recyklovat i odpad. A nikdy hospodařit i s časem. Nevyvaluj se u televize, jdi třeba ven za kamarádama, anebo si běž zaběhat. Ten, kdo šetří, má očepicou! Děkujeme.